sign. Guaranteed I can blow your mind. Mwah. And tonight I'm alive in a dollar sign. Guaranteed I can blow your mind. Mwah. Ahoj všichni a vítejte u mého dalšího videa a dnešní video bude haul věcí, které jsem si koupila převážně v Dubaji, ale nebudou to zase úplně jenom věci z Dubaje, ale i něco z Česka. Některé věci, co jsem viděla v Dubaji, byly dokonce i v Česku, protože v těch obchodech jsem byla jako H&M, Zara a tak, takže tam mají podobný sortiment. Tak, začneme první věcí, kterou je tenhle ten svetr. Dost jste se mě na něj ptali už na Instagramu, kde mám spoustu fotek v něm. A je teda z H&M. A jak říkám, viděla jsem ho i v Praze, i v Dubaji. Tyjo, já nevím, kolik stál, podle mě nějak 600, něco takového. Je krásný, zase ten střih klasika, to už asi ani nemusím komentovat. Mají tam i jiný barv, mají tam červenou, takovou šedou. No ale tady mám ještě, zůstaneme u tady toho svetru. A já ho mám vlastně úplně stejný. Teď se úplně nejsem jistá, jestli je to úplně stejný. A myslím si, že jo. Ještě v téhletý tmavě šedý barvě. Mají ho teda, myslím, že i ve světle šedý a je úplně identický. Já teď nosím furt tady ty svetry, jakože fakt furt k sukni. Zůstaneme ještě u svetru, dále tady mám jeden z Forever 21. Ta barva je taková, jakože není to modrá a no, možná spíš zelená, já nevím, co myslíte, co to je za barvu. Je teda z Forever 21, jak se otevřela ta nová prodejna na Chodově, tak tam jsem ho koupila. Opět je crop topově střihovej. Ale je hrozně pohodlný a je hrozně hezký k vysoký sukni, teda jako k sukni s vysokým pasem. Potom tu mám ještě jeden svetr a tím už končím se svetrama. A tím je tady tenhle ten z Lindexu. A ten je trošku méně pohodlný než tady ty z H&M, ale furt je hezký a opět já nosím jenom k sukni tady ty svetry. Ještě předtím, než vám ukážu téměř všechny věci z Dubaje, tak tady mám ještě sukni, která je ze Zary. Je to ten střih do Ačka, což znamená, že je s vysokým pasem a já ji nosím ke všem tady těm svetrům, co jsem vám ukazovala, mám jí strašně ráda, mám ještě jednu. Tahle se má na sobě takový stříbrný cvočky a mám ještě druhou, která na ty stříbrný cvočky na sobě nemá. Dále teda můžeme už přejít k těm věcem z Dubaje a mám tady sukni, která, to je podle mě můj nejhezčí kousek oblečení za celý život, jakože nekecám. A já vám k tomu řeknu takovou historku, nebo jako by ono to není moc historka. Ale prostě já jsem byla v Dubaji už loni, jakože 2017 na začátku v lednu poprvé. A byla jsem tam v tom největším nákupním obchodě, nevím, jestli to na světě, to je jedno. No a prostě byl tam obchod, který se jmenoval Ted Baker, myslím, že v Česku není, nejsem si jistá, a já jsem tam tenkrát viděla sukni, byla strašně drahá a já si říkám, ne, prostě to nebudu kupovat. Ale ta sukně se mi tak moc líbila, že vám přísahám, že na každý akci, která byla v průběhu roku 2017, jsem neměla si co vzít a na každý akci jsem na ní myslela, že jsem si tu sukni tenkrát měla koupit a že jsem hloupá, že prostě fakt byla nádherná. Ale to jsem tam měla znova. Šla jsem do toho obchodu, pomněla jsem, jak se ten obchod jmenuje, dokonce jsem ho docela lehce našla. Není teda úplně stejná jako ta, co byla loni, ale je hodně podobná. Myslím si, že tam ta byla trošku víc růžová, tady ta je taková jako spíš starorůžová až do zelena do modra. Takový docela nude odstíny, prošívaná zlatou nitkou, je nádherná, je fakt nádherná a podle mě je to rozhodně nejhezčí sukně, co mám. A fakt si myslím, že asi jako nejhezčí kousek z mýho šatníku momentálně 100%. Úplně ji miluju a vy musí na svoji afterparty. Vy na to koukáte v neděli, takže zítra mám ples a na after si vem a já se tak těším, já se tak strašně moc těším. No prostě úplně boží. A to teda asi v Česku neseženete, ale ten, kdybyste se nějak chtěli inspirovat třeba střihem nebo barvama, tak tady. Teď už jsme fakt čistě u těch dubajských věcí. Já nevím, jakoby já jsem tam jela do té Dubaje s tím, že jako jo, tam je teplo, takže a ano, bylo tam teplo, tak jsem nějak byla v tom módu, že je léto a že si nakoupím letní věci, ale well, vrátila jsem se do Česka, kde je asi 5 stupňů, takže jsem to úplně nevymyslela a nevychytala, ale koupila jsem si další crop top zase na ramena, podle mě jakoby už fakt ode mě nemůžete čekat nic jiného, než crop top střižený takhle. Je krásný, ale musím ho nosit opačně, protože ta zadní strana byla delší než ta přední a je z beržky, stál asi 300 jakoby převodu na naše peníze. Další věc, tady mám opět z beržky, opět z Dubaje. Nejsem si jistá, jestli tady ty věci jsou v Česku, myslím si, že asi jo. A zase je to crop top, ten je teda ještě víc jako odhalující, víc takovej sexy a vidím ho spíš, že si ho budu brát třeba pod džínovou bundu v létě. Myslím si, že Madison Beer měla podobný outfit, když tak vám dám tady fotku, pokud najdu, a měla něco podobného. Tak teď k doplňku, mám tady tyhle ty dvě věci, myslím si, že obojí je z Alda, teď se nejsem jistá, z toho dubajského Alda. Jedním z nich jsou tady tyhle ty brýle,
Vypadá v nich asi takhle, ne, myslím, že úplně sluší, ale potřebovala jsem černý se stříbrným. Jsou moc pěkný a víc komentovat asi nemusím. A dále je tady takovejhle věneček, opět z Alda, s růžovýma kytičkama, růžovo-zlatýma kytičkama, je takhle tvarovatelný. Takže pokud máte trošku větší, nebo spíš menší hlavu, tak si to tam můžete jako trošku naštelovat. A já si ho vemu asi na ples a šaty vám ukážu v zápětí. Potom tady mám ještě tři věci z Dubaje. Jednou z nich je tady tohleto tričko, opět crop top, ale pozor, tenhle není střižený takhle, ale takhle kolem krku, což se mi taky ten střih strašně líbí. Jsou na něm takhle úplně po celé délce flitry, ne teda z druhé strany, jenom z té přední, je krásný, byl ve slevě. A je z H&M-ka. Potom jsem si taky koupila dvě věci v Sephoře, protože vždycky, když jezdím někam do zahraničí, tak si koupím nějakou kosmetiku, která buď v Česku není, nebo prostě celkově nějakou kosmetiku. A tentokrát jsem si vzala dva produkty od Rihanny z její Fenty Beauty a jedním z nich je make-up a druhým je korektor. Na ten korektor jsem slyšela dost takový jako rozpačitý recenze, že někdo se ho hodně chválil, někdo se ho nechválil skoro vůbec, ale mě teda sedí, není to asi něco úplně, co bych jako musela mít znova, ale je fajn, má hezký balení, ale ten make-up je skvělej. Ten make-up je výborný v tom, že má takový střední krytí, střední až vyšší krytí, drží na tom obličej a hlavně je strašně moc odstínů. Kde jsem teda byla já v Sephoře, tak tam nebyly úplně všechny, který by měly být, ale stejně tady tahle 140, kterou mám, tak mi mega moc sedí. No a ještě tady mám pár věciček, pár topíků. Přejdu tady k těmhle, ne, tady tyhle dva si nechám nakonec. Přejdu tady k těm, který jsem si koupila docela dávno, ještě snad někdy v listopadu, ale neměla jsem vám, nějak jsem vám je nestihla ukázat. Jedním z nich je tady tohleto bodíčko, nebo jakoby takovej dres, tomu říkám. Střih je nádherný, je to takový hodně jako sexy a hodně holčičí. Přemýšlím, že si ho vemu na after taky našeho plesu, ještě nevím, jako jestli jsem dost odvážná na to, ale moc se mi líbí, dělá krásnou postavu. Myslím si, že je z Bershky, jo, je z Bershky. Takže další crop top opět z Bershky a ten je zajímavě, hodně zajímavě udělaný, protože má takový balónkový rukávy, střih opět takhle a v pase má gumu. Takže vám to taky dělá moc hezkou postavu, pokud máte třeba uší pas. A potom tady mám ještě jeden crop top. Ten je z Forever 21. Je takovej hodně třvitivej, hodně odvážnej, nevzal by se ho na sebe asi úplně každej, ale já si ho vemu a budu se lesknout a bude to pěkný. No a ještě tady mám jednu věc, kterou jsem měla na plese, ne jakoby na svém maturáku, který mám i zítra, ale na plese, když jsem se byla podívat. A tou je takovýhle tričko. Střih nemusím komentovat a je takovej krajkovej, zase prošívaný zlatou, moc se mi líbí, akorát není to asi něco, bych si vzala jakoby na svůj ples, protože to není dostatečně výrazný a já chci prostě mít něco fakt jako wow, zářícího, výraznýho, což tohle úplně není, ale je moc hezký k černý sukni, kterou jsem měla, tady máte když tak fotku, jak to vypadalo. A ještě tady mám jednu věc, kterou je tahleta košile. Ta je, myslím, ze Zary a není to typická košile, protože já moc nemusím košile, protože se vám to tady takhle jako zapne u krku a je to takový eh. Ale tahle ta košile je střihově hrozně zvláštní, že jí máte jakoby, že vám je vidět jako hrudník, ale ne úplně a je prostě strašně hezká. Jediný, co je teda na ní pak špatný, je, že když se potíte, což já se potím docela hodně, tak vám to tady úplně dělá kruhy pod paží a je to fakt hodně vidět, takže to je takový mínus, ale je hrozně pěkná, no, takže vzít si ji někdy, kde se nebudete, třeba já se potím vždycky, když se stresu, takže když se nebudu stresovat nebo budu vědět o nějaký akci, kde se nebudu stresovat, tak si ji vemu. Já mám zítra, nebo možná dneska, kdo na to koukáte, v pondělí maturitní ples, strašně se těším, úplně se nemůžu dočkat a prostě bude to úplně skvělý, fakt strašně moc se těším, ani nedokážu vyjádřit prostě slovama jak moc. A já jsem měla maturitní šaty, který jsem jako už měla ušitý, koupený a byly moc krásný, ale jakože byla jsem s nima spokojená, ale nebylo to úplně takový to wow, který jsem si představovala. Vršek vypadá teda takhle, střih není udělaný pod ramena, což je docela u mě jako divný, ale jako ty šaty byly nádherný, nebo nebyly to šaty jako v celku, byl to zase vršek a sukně, ale byl to fakt krásný. Nebyla jsem s ním úplně na 100% stotožněná, na takových 95, což jako není 100, takže tak, ale mě, jako fakt hezký. No, jenomže,
byla jsem v Dubaji, jela jsem do Dubaje a já jsem to věděla, já jsem si říkala, tyjo, Dubaj, tam mají hrozně moc obchodů, všeho, to je prostě centrum tady těchhle z těch krásných, noblesních oblečení, šatů a všech těchhle věcí. No a co se nestalo, šla jsem tam do toho Dubai Mallu, do obchodu BB, BB, nevím jak se to čte, prostě BEBE se to píše a viděla tam ve výloze šaty. Nádherný šaty, jakože úplně panebože nádherný, nejhezčí šaty. A já, a sakra, no tak to je v háji. No, takže teď mám doma tady před sebou dvoje šaty na zítřejší ples. Vemu si ty, co jsem si koupila v Dubaji, ale tyhle ty, co jsem tady měla předtím, určitě využiju na nějakou podobnou společenskou akci, ale ty v Dubaji se mi prostě líbily víc. A ten vršek vypadá takhle, takový třpitivej. Dělá hrozně krásnou postavu. A já se vám nich nebudu ukazovat, protože budu dělat vlog z mýho maturitního plesu, takže je uvidíte až tam, ale teda jsou z Dubaje, no. Takže pokud chcete nějaký doporučení, tak asi jeďte do Dubaje a kupte si tam a zajděte tam do tohohle obchodu. Ale nebo to vybírejte s předstihem, protože já to nechala klasicky až na leden, to vybírání těch šatů, takže jsem neměla prostě, vím, že holky to vybírali třeba už v srpnu a fakt jako si dávali na čas, no a já jsem to nechala na poslední chvíli. A myslím si, že bych možná v Česku našla jako podobný, ale tyhle ty jsou prostě krásný. Tak jo, to by bylo všechno, já doufám, že se vám věci líbily. Určitě mi napište, která věc se vám líbila nejvíc, anebo která se vám naopak nelíbila. A mějte se krásně, držte mi palce na zítřejší ples, nebo na dnešní, podle toho, kdy na to koukáte, nebo už na to právě koukáte až po mém plese, ale držte mi palce, snad to dobře všechno dopadne, já se strašně těším, bude to krásný a těším se, až z toho natočím video, protože to bude taková prostě pro mě vzpomínka. Jako já vím, že mi lidi říkají, že prostě nenatáčí, užij si to, ale ono stejně většinou bude natáčet mamka nebo taťka, kterým tam šoupnu foťák a řeknu jako jo, točte to prosím a ať tam vypadám dobře, díky. No takže uvidíme, bude to krásná vzpomínka. Mějte se krásně, uvidíme se zase příště a ahoj!